tohle utkání bude zřejmě hodně záležet na tom, jestli dokáže pevná obrana soupeře ustát jejich rychlou a tvrdou akci. A to je opravdu otázka. Tenhle tým vytváří své šance tím, že hraje tvrdě do těla a snaží se vždy okrást soupeře o puk. Bude to velmi zajímavý hokejový večer. Hráči se sjíždějí na vhazování. Pálí! A čupnou. Hrdý konec. Počára! Pokud se bavíme o kapitánech týmu Petře, tady zrovna vidíme dobrý příklad. Ano, je to schopný kapitán, který dokáže dát dohromady celé mužstvo. A to je pro úspěch lize jistě potřeba. Šťastlivý, získal puk. Suklubov, jeden na jednoho, nedokázal přihrát spoluhráči. Vypálil na bránu. Tohle je hráč, který je schopný otočit zápas. Když jde do tuhého, je výborný střelec a umí se prosadit v souboji. Dává do toho celé srdce. Konec. A tady je Fedotěnko. Pálí jako zděla. Jeden na jednoho. Cílí puk na bránu. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček. Málem o něj tu hůl přerazil. A máme tu hazování. Posílá puk dál. A je tam. Zahrnuje zápas rychlým gólem. Ten rychlý nástup se jim vyplatil a máme tu první gól. Jeden na jednoho. Posílá puk backendem dál. Drží silou na balku. Dva na jednoho. Střílí zápěstím. Výborná reakce brankáře a jeho tým tak stále vede o jeden gól. Jeden na jednoho. Vystřelil zprava. Jeden na jednoho. Je volný. Střelil puk z místa před brankou. Střílí puk na bránu. Skóruje a upravuje na 2-0. Kontroluje hru díky dvoubrankovému vedení. A to jsme teprve uprostřed první třetiny. Podařilo se jim rychle získat převahu na svou stranu. Pálí z voleje. Zblokovaná zcela. Střílí puk na bránu. Je za brankou. Střílí puk na bránu. Vzdal se puku. Rychlá zcela. Pálí backhander. O, zvoní tyč. Dva na jednoho. Šiškanov přebírá volný kotouč. Střílí puk zprava.
stačí, bude vylučovat. Je vyloučen za Krosček. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstí. Dnešní zápas je stále poměrně vyrovnaný. A nedivil bych se, kdyby stav zůstal vyrovnaný až do konce. Cílí na bránu! Neprošlo to, zblokovaná střela. Sejmul ho. A jej, horní tyč. Za brankou. Zachytil puk. Zcelil puk. A podařilo se jim teď před koncem první třetiny udržet vedení. Přes střed. Jeden na jednoho. Vcelil puk. Stojí sám před brankou. Brankář podržel puk. Jsme připraveni na vazování. Klaxon právě oznámil konec první třetiny a skóre je 2-1. Vítejte zpátky. Jsme připraveni na začátek další třetiny. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Na bránu. Zachytává celu. Puk získává Rapperswilu. Je volný. Ještě, že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. 2-1. Dává tvrdou střelu. A je tam gól. Vyrovnávací branka ve druhé třetině. Stav na začátku druhé třetiny je vyrovnaný. Golman bude muset být hodně pozorný. Každá chyba může být osudová. Šťastlivý. Snázuje puk. Vystřelil. A je tam gól. Dostává do vedení. To je ideální způsob zahájení třetiny. Rychlý gol, aby se vědělo, kdo je tu dnes pán. Už cílí puk na bránu. Ruslan Fedotejko. Jeden na jednoho. Cílí puk zleva. Medvičak. Rychle pání. Dává. Pokoušeli se co nejrychleji zvýšit svůj náskok a právě se jim to povedlo. A pokud nezačnou zahálet, zbytek druhé třetiny pro mě bude. A tu druhé. Ve středu.
Připravují se na vazování. Včastlivý. Vyhrává vazování. Pálí! Vlaš. Včastlivý. Se dostává do postavení mimo hru. Bude za chvíli ve hře. Vazování vyhrává a prozvil. Šťastlivý, se zmocňuje puku. Náraz. Raprozvil má kotouč. Stojí sám před brankou. Byl sražen bokem. Obral soupeře o puk. Dokáže si kontrolovat to už tak dlouho, že prostě jen čeká, než se vrátká zpomne a pak rychle vypálí. Bude vyloučen za lidovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. Cílí puk na bránu. Akce opět začíná. Jeden na jednoho. Zkouší backhand. Úder bokem. Silou. Suglobo. Dostávají se do postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Zaraděvcí stěhávky. Metličák se vrací na let, takže tu opět máme hru 5-5. Cílí! Bude se vhazovat. Varlamov. Získal puk. A puk má. Nasadil svižnou ránu. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Dává signál pro vhazování. Offside.
Dva na jednoho. Rychle pálí. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. Krouží kolem branky. Pálí na bránu. Vystřelil puk. Kaprzvil má kotouč. A tím se uzavřela druhá třetina. 5-2 je současný stav a následuje přestávka. A máme tu poslední třetinu. Myslíš, že ještě uvidíme nějaký zvrat? No, Roberte, bude to slušná výzva. S takovým vedením už stačí jen stát na modré čáře a zarytě bránit své pásmo. Jeden na jednoho. Jeden na jednoho. Střílí puk zprava. Björling. Rozhodčí ponechává výhodu. Dělovka. A Prozvil se dostává ke kotouči. Těžce to schytal. Je vyloučen. Zadržení. Kohn vyhrává v hazování. Kaprzvil jede s pukem. Předvádí backhand. Šťastlivý. A vede puk do útočného pásma. Rychle pálí. Kaprzvil si bere kotouč. Zdává se pokud. A další střela. Další zákrok. Opět chytá. Puk si bere. Kaprzvilu. Dva na jednoho. Střílí. Ten prostě další rána. A střela je zastavena. Za brankou. Rychlá střela na bránu. Jeden na jednoho. Vypálil puk z křídla. Varlamov. Vypálil puk. A tady je Fedotenko. Hráči se sjíždějí na vhazování. Hlasování pro Kona.
Rapperswil má puk pod kontrolou. Rapperswil má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo Patřičevi. Trefil tyčku! Uhazování. Rozhodčí bude vylučovat. Vypustil backendovou ránu. Opět zastavenku. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Pokud některému protihráči přijde nestačí, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Vystřelil! Rapperswil si drží puk. Jeden na jednoho. Střílí puk. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Obránce zastavil střelu. A drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Rapperswil dnes hravě proráží obranou. Používají rychlé a přesné přihrávky a hledají mezery v defenzivě soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou defenzivou. Pálí! A tady je Ponikarovsky. Bere puk do útočného pásma. Cílí gól Ordy! Zachycená přihrávka ve středním pásku. Znovu rád. Zablokovaná střela. Přerušil souhru soupeře. Trefil tyčku! Střílí puk na bránu. Přes střed. Dva na jedno. Rychlo palba zprava. Máme tu další střelu. Oh, zvoní tyč! Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Ve středním pásmu. Vystřelil z voleje. Střílí gól! Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Jeden na jedno. Vystřelil z místa před brankou. Nezvládl přihrávku. Je volný. Cílí puk z místa před brankou. Dva na jednoho. Další pokus. Odhodil ho. Vypálil puk z místa před brankou. Rapper
Brazil v akci. Vypálil tu. Střela ze špatného úhlu. Další střela. Střela zastavena před brankou. Medvičak. Střelí puk na bránu. A puk má v Brazilu. Byl složen v zemi. Ve Švýcarsku se s vámi loučí Robert Záruba a Petr Vichnár. Naslyšenou příště.